Tak ještě jednou dobrý den, ahoj, jsem Václav Zuna, mobilní aplikace, aspoň profesionálně, dělám 5 let, celkově se vývojem zabývám už víceméně od dětství a dneska bych rád s váma nazdílil něco málo, co se týká konkrétně toho mobilního vývoje. Je to určitě velmi zajímavý rostoucí obor. V současné době dělám pro společnost Concur. Concur se zabývá cestováním zaměstnanců, jejíma výdajema a potom, aby za to dostali zpátky zaplaceno. V tomhle je na trhu jednička celosvětově. Dělám tam už asi 3 roky. V současné době jsem vedu tým vlastně dva týmy, které se zabývají mobilním vývojem, ale nastupoval jsem tam sám jako vývojář a víceméně do dneška. Řekl bych, že většinu času trávím tím, že dělám Android a iOS aplikace. Dneska teda to bude především o trendech, technologiích a jak my je využíváme taky potom v Concuru. Je to spíš možná takový obecnější povídání. Vím, že ne všichni z vás jsou úplně úzce technicky zaměřený a kdybych šel do nějakých termínů, kterým jako třeba nebudete úplně rozumět, tak se klidně ptejte rovnou, nemusíte si ty otázky nechávat nakonec. Tam taky teda dám nějaký prostor případně pro otázky, ale kdyby cokoliv, tak zvedněte ruku a normálně to spolu proberem. Stejně tak se vás možná budu na něco ptát, tak kdo bude vědět nějakou odpověď nebo se k tomu bude chtít vyjádřit, tak dejte vědět a popovídáme si. Začněme teda těmi trendy a spíš bych začal těma trendama, které jsou možná důležitý opravdu pro ty vývojáře, jako by ty lidi, kteří v tomhle oboru chtějí dělat nějakou kariéru nebo ji dělají, nebo jsou podnikatelé, kteří mobilní aplikace chtějí dělat. Asi takový jakoby největší, co bych zmínil hned na úvod, a to je, že ty chytrý zařízení jsou s náma vlastně 8 let a 8 let pro někoho je to třeba půlka života, pro někoho třetina, pro někoho se to může zdát jako dlouhá doba, ale ve světě IT to ani zas tak jakoby úplně dlouhá doba není a ten trh se tím úplně změnil. Je to vlastně něco úplně novýho a když se podíváte na různý jakoby statistiky a grafy, tak vidíte, že prodej mobilních telefonů a tady těch chytrých zařízení jde nahoru, zatímco třeba prodej notebooků nebo normálních desktopových počítačů víceméně stagnuje nebo dokonce jakoby jde dolů. A že ty mobilní zařízení dneska určitým způsobem určují trend. A myslím, že už loni v prosinci ta statistika už jakoby se přehoupla a většina přístupů na webové stránky je z mobilních zařízení, není jakoby z notebooků nebo z desktopů. A že i když jste třeba v dnešní době nebo chcete být webový designéři, webový výváři, tak ten trend je pro vás taky důležitý. Že velká část vašich uživatelů, vašich zákazníků vlastně k vaší službě bude chtít přistupovat přes zařízení, které jsou jistým způsobem dost specifické. Obzvlášť, co se týká mobilů, tak lidi je využívají po cestách, různě v tramvaji jednou rukou, vypadává jim spojení. Ty zařízení jsou malý, uživatelé používají v různé orientaci a tak dále. Je to jakoby o dost jiný, než vlastně dělat jenom responsivní web, který se škáluje pro velký, malý monitory. Tohle je trochu něco jiného. A v jistém smyslu třeba i zjistíte, že má cenu dělat tu mobilní aplikaci nativně, opravdu jakoby kódovat ji pro Android a iOS zvlášť a nedělat jenom web, který nějakým způsobem se přizpůsobuje. Některé další čísla zajímavé. Google I.O. Nevím, kdo jste viděl Google I.O.? Někdo? Kališ? Google I.O. je vlastně, každý rok má Google takový velký představení o těch jako největších novinkách, co přichází. Myslím, že poslední Google I.O. byl v září a představili tam spoustu zajímavých novinek a mimo to taky zmínili, že už mají přes 2 miliardy androidích zařízení, které jsou použitý aspoň vždycky jednou měsíčně, to znamená, že monthly active users. 2 miliardy je docela jako závratný číslo, když nás tady na té planetě je nějakých 7 miliard. A třeba za chvilku těch zařízení bude víc než nás. A tady ten trend není podpořený jenom vlastně vyloženými telefonama. A dneska ty smart zařízení nebo zařízení, na kterých běží Android nebo iOS, jsou mnohem víc než jenom telefony nebo dokonce i tablety.
bylo to dost dobře vidět právě na jedné z těchto těch prezentací, buď na tom Google I.O. nebo na něčem podobným, co dělá Apple, WWDC se myslím jmenuje. A tam taky ukazovali vlastně další zařízení, na kterých, do kterých se jakoby ten smart dostává. A to jsou tablety, nebo hodinky. A dostává se to dneska i do automobilů, nebo do set-top boxů. A všechny tady ty zařízení, a na nich jakoby třeba běží ten Android nebo něco podobného a dokáže zobrazovat aplikace, nebo je na nich možnost si vlastně aplikace instalovat z různých obchodů. Za zmínku taky stojí, že ač vlastně Google má v dnešní době už skoro 90% podíl na trhu, co se týká Android oproti iOS, tak je to dost nevyrovnaný, co se týká lokality. Třeba v Americe bych řekl, že je to možná teď vyrovnaný, ale v Asii, v Číně, v Indii naprostá většina lidí bude mít Android. A je to celkem zajímavý z toho pohledu. Dost často my, když děláme jakoby aplikace, tak uvažujeme v určitým, řekněme, stylu toho návrhu, který odpovídá našim potřebám jako Evropanů nebo Američanů nebo něco takového, ale jsou další jakoby miliardy lidí, kteří nově dostávají vlastně přístup na tady ten trh se smart zařízeníma v Číně a v Indii. Už jak ekonomicky, tak prostě se to k ním dostává, co se týká jakoby technologií a tam právě je třeba další potenciál pro velké firmy, jako je Google, dostat, jak oni říkají, druhou miliardu lidí na své služby, protože v současné době třeba YouTube sleduje, myslím, miliarda lidí skoro každý den a během jednoho nebo dvou let oni by rádi to zvýšili na 2 miliardy a říkají, že právě ty trhy, na kterých se oni budou soustředit a spoustu dalších, dokonce i menších firm, jsou někdy ty trhy právě v Asii a nebo třeba v Jižní Americe. No ale zajímavý na tom taky je, že přestože těch jakoby iOS uživatelů je míň, tak stále se dál potvrzuje, že oni více utrácejí. A to nejenom za to zařízení samotný, ale i že mají větší pravděpodobnost, že si aplikaci koupí, pokud je placená, anebo že za ní potom budou utrácet uvnitř aplikace. Takže něco takového může potom figurovat ve vašem rozhodování, když si říkáte, udělám aplikaci jenom pro Android, protože naprostá většina mých uživatelů je tam, ale větší zisky nakonec můžete mít z iOS, přestože tam těch zákazníků budete mít zlomek. Co se nemění, je to už takový spíš dlouhodobější trend, je, že opravdu těch zařízení, co teď vychází, je velké množství. Pobavilo mě před pár dny, když Samsung oznámil, že oznámí S9. Samsung Galaxy S9, tak všichni věděli, že po S8 a 7, že asi bude nějaká S9, ale už není to snad ani možná 3/4 roku, co to vydali a už se vydává další flagship a kromě toho další zařízení, které jsou jako zaměřené spíš na ten low-end a ty zařízení jsou opravdu hodně rozmanitý. Třeba právě tím, že už jsou to i set-top boxy nebo zařízení do aut a na všem takovým potenciálně ten váš zákazník bude chtít běžet tu aplikaci, kterou vydáváte. Nějakou možnost máte to omezit, ale zase tím jako přicházíte o potenciální zákazníky. To znamená, že to, co bývalo velkou výhodou vývoje mobilních aplikací, především na iOS, že je to jistým způsobem dobře definovaná cílová skupina, jako třeba ten iPhone, který jistým způsobem, jako vydávaly se nové verze, ale měly pořád stejný poměr stran, nebo pořád stejný logický rozlišení. Tak v dnešní době už tohle taky trochu přestává platit a Apple vydává iPhone Plus a iPhone X, který jako by mají jiné vlastnosti a člověk tak jako dřív, když vyvíjel aplikace pro různé desktopy, tak mnohem víc musí hledět na to, aby ty jeho aplikace se chovaly slušně na rozmanitým hardware. No a taky stálice, ale pokračující trend je, že na tom trhu mají lidi velmi rozdílný verze toho operačního systému. Především je to problém na Android a to už dlouhodobě, kdy vlastně, možná rovnou můžu ukázat tu statistiku, kdy, když se podíváte, tak většina lidí v dnešní době na Androidu je na verzi Marshmallow 6.0 a dovolím si odhadnout, že to je tak 2 roky starý operační systém. Znamená, že tak, jak rychle jde dopředu vývoj té techniky, tak zároveň s tím nejde úplně dopředu to, jak lidi updateují svůj software. A to, jak vaše aplikace budou fungovat na různých verzích toho operačního systému, se může hodně lišit. Na iOS je ta situace malinko lepší, ten iOS 11 vyšel před teprve měsícem, možná to někdo ví přesněji, a už je na něm půlka vlastně lidí, zatímco na nejnovější verzi operačního systému od Androidu jsou necelý, ani ne, 0,3%.
Androidou. Je tady někdo doma Androidou? Hezky, jeden člověk. Možná dokonce by to sedělo na ty žádná celé 3% v té místnosti. Kdo má aspoň 7.1 na svém telefonu? 7. Tak jeden, dva. Zajímavý. A když vlastně si čtete o tom, co nabízí Google za svoje SDKčka, nebo co vám doporučuje, jak vyvíjet ty aplikace, tak všechno z toho oni cílí na ty nejnovější verze. A dost často se vlastně musíte prohrabávat tou dokumentací a udělat ty aplikace opravdu tak, aby fungovalo pro většinu lidí, což dost často zahrnuje právě i KitKat 4.4. Kdo má Android tady starší než 5.0? 4.4 něco. Jeden, dva. To je ještě docela dobrý, protože na tom trhu to představuje docela velkou část. Asi největší bariéra pro to, proč lidi mají staré verze Android aplikací, je vlastně model, jakým způsobem funguje updateování nebo starou verzi operačního systému, jakým způsobem funguje updateování. Dost často lidi by i chtěli novější verzi toho operačního systému, ale je to na operátorovi, aby ji vydal. A operátor ji vydá jenom na ty nejnovější modely, které právě se snaží nadspat lidem, aby si koupili, a na ty starší zařízení to nevypustí. A je to potom pro nás docela velký problém pro vývojáře podporovat opravdu takto starý operační systémy. Tak, pokračuju v trendech. Nyní opět malinko pro to, co to pro nás znamená, když ty aplikace vyvíjíme. Kdo z vás zná Agile jako metodiku vývoje software? Jeden, dva, tři, to už je docela dobrý, čtyři, ale pořád bych řekl, že to je výrazná menšina. Když si představíte, jakým způsobem se vyvíjí software nebo na nějaké jako průmyslové úrovni, tak většina lidí si to stále představí jako takzvaný waterfall. Něco se vymyslí, navrhne, vyrobí, otestuje, vydá se to zákazníkům a je hotovo. Nějaký kontrakt, prostě takhle to bylo nastavený před ten daný čas. Můžu vám říct, že dneska už se takhle software nevyvíjí, aspoň ne, co se týká aplikací, které jsou takzvané user facing, nebo které jako vyloženě jsou cílené na koncový zákazníky. V dnešní době už si lidi uvědomili, že když vymyslí nějakou aplikaci, tak než ji stihnou vyvinout a otestovat a vydat, tak zákazníci už chtějí něco jiného. A nebo vůbec se jako ukáže vlastně ta představa toho, co my si myslíme, že lidi chtějí, vůbec nesedí. Takže dneska se spíš vyvíjí v rychlých iteracích. Funguje to tak, že člověk má třeba představu a myslí, jak aplikace by mohla fungovat, a začne tím, že ji jenom nakreslí na papír a co nejrychleji to někomu ukáže, aby dostal rychlej feedback, a v další iteraci z toho třeba udělá prototyp. Už třeba taky z papíru, ale nějaký interaktivní, a potom to udělá v nějakých nástrojích prototypovacích a nakonec následně přejde do fáze, kdy udělá vyloženě vydaný prototyp, ale už úplně základní funkcionalitou, a následně nad tím až buduje na základě nějakého feedbacku, nějaký odezvy od trhu. A Agile jako metodika nějakým způsobem tohle podporuje a vyvíjí se v krátkých cyklech, třeba dvoutýdenních, kdy zjistí, co má šanci ten programátor nebo ten tým udělat, a na konci to vydá. A to znamená, že dneska už pokud aspirujete nějakou kariéru ve vývoji a možná i jako designeři, protože designeři jsou většinou součástí těchto agilních týmů, tak určitě není špatný se o tom něco málo dozvědět. Tady té metodice. Můžete to taky najít jako Scrum nebo jako Kanban, jako varianty toho agilního vývoje. Určitě to stojí za to. Myslím si, že takhle znalost vám třeba i pomůže, pokud s tím budete mít nějakou zkušenost, tak na CVčku je to určitě dobrý. My, jak teď rosteme jako firma, tak děláme hodně pohovorů a musím říct, že není to jenom náš požadavek, že my bychom byli rádi, aby naši noví zaměstnanci uměli Agile nebo v tom uměli chodit. Je to i jejich požadavek. Oni se ptají nás, jestli my ve firmě děláme tady tu metodologii. My dovedu si představit, že kdybychom řekli ne, tohle neděláme, tohle nechcem dělat, tak že by třeba o nás ani neměli zájem. Když jsem začínal před těma 8 lety, tak ten Agile, aspoň v českých firmách, byl malinko spíš takový, skoro až prostý slovo, nikdo to moc dělat nechtěl.
Především protože, když se to tady z začátku snažili zavádět lidi, tak to dělali špatně a člověk tomu dostal jako nechuť, ale dneska už je to určitě velmi aktuální. A s tím vlastně souvisí ta analytika. A když v dnešní době člověk dělá aplikaci, tak opravdu si musí uvědomit, že neví, co lidi jakoby chtějí. Může si na to udělat nějaký průzkumy a toho přiblíží k tomu, ale ve výsledku, když děláte, navrhujete třeba web, tak je hrozně důležitý počítat s tím, abyste do toho začlenili i nějakou telemetrii. Něco, co vám na dálku bude moct říct o tom, jak vlastně lidi tu vaši aplikaci používají, abyste potom tady ty znalosti, tady ty informace mohli použít k dalšímu vývoji nebo ke změnám. Může se to stát dost jednoduše, stalo se nám to několikrát, kdy dáte spoustu úsilí a spoustu času pro to, abyste vymysleli nějaký složitý nákupní koš ve vašem e-shopu, ale nakonec zjistíte, že ho lidi vůbec nepoužívají, nebo že používají jiné cesty k tomu, aby se dostali k tomu, co vlastně kupují. A tady ta analytika se stává mnohem, mnohem důležitější. A malinko, co se týká víc, asi jakoby pro softwarový vývojáře, jsem si možná nějakým, kdo z vás vyvíjí software, kdo z vás programuje? To je docela dobrý, Android? Kdo z vás Android vyvíjí? iOS? Yes. Nikdo. Tak já to asi omezím trochu na Android dneska. Tak tohle se týká vloženě spíš už konkrétně toho pro vývojáře. Co je dneska mnohem větším trendem, je, že se aplikace nepíšou na zelený louce, ale spíš se berou hotové komponenty, nebo předem připravené komponenty, které se dávají dohromady k tomu, aby to docílilo nějakého jakoby rychlejšího vývoje a rychlejšího právě, jak se rychleji dostat na ten trh. S tím nápadem, až následně ty moduly se vyměňují za software, který je dělaný in-house. Znamená, že dost často potom se můžete dostat k hotové aplikaci, když třeba potom máte nějaký nápad a nejste úplně jako super zdatní programátoři, se můžete dostat k hotové aplikaci tím, že vlastně nakombinujete části, které už někdo napsal pro řešení připojení k internetu a stahování dat nebo připojení zobrazování nějakých tabulek a tak dále, tak jako berete si hotové komponenty a i větší firmy, jako třeba my, rozpadáme ty naše aplikace na menší, dílčí a znovu použitelné části, které se dají lehčeji otestovat. CICD. Kdo by věděl, co je CICD? Nádhera, super. Tak to je další velký téma, který dneska už, dovolím si říct, menší podniky zavádějí. A je tady určitý očekávání, že vy jako softwarový vývojář případně budete mít nějakou znalost, jak tohle nejenom použít, ale třeba i nastavit. A já jenom vysvětlím, co to je. Vlastně opět, když člověk píše aplikaci, tak vlastně píše nějakého textáku nebo nějaký jakoby pokročilejšího rozhraní pro psaní kódu. A nakonec jako zkompiluje to, z toho se vytvoří nějaká ta aplikace třeba ve formě toho APK nebo IPA na iOSu. To CICD, to je vlastně systém, nějaká sada serverů nebo mašin, která dokáže vzít tohle, automaticky to otestovat, spustit na tím testy různého typu, včetně nějakých UI testů, říct, jestli to prošlo, když to prošlo, tak automaticky to vydat třeba do TestFlight nebo do nějakého Google Play beta programu, aby to měli přístupné testy, manuální testy nebo nějaký další, a uchovat tu verzi té aplikace pro nějaké verzování a tak dále. To znamená, že stejně tak jako bys Agile, CICD si myslím, že je dneska velký téma pro kohokoliv, kdo se chce dostat do nějaké role vývojáře, tak by o tom něco měl vědět. Vlastně tady potom vidět třeba nějaký takovýhle jakoby postup, kde už to není o tom, že jako vývojář víte to, jak to nakódovat, ale stáváte se víc takovým možná, jak bych, full stack vývojářem, který myslí i na ten, nejen na to, jak to aplikaci potom vybildit, zkompilovat nebo vytvořit, ale i o tom, jakým způsobem navrhnout automatizované testování. Vždycky se říká, že když chybu chytnete, když kódujete, tak vás to stojí tak dolar opravit, pár minut. Když ji chytnete při testování, už do toho jakoby zapojíte nějaký testovací tým, s tím, že dneska si můžete testování vaší aplikace objednat na různých částech světa, především v Indii a v Pakistanu jsou celý firmy, které se zabývají jenom tím, že vám otestují aplikaci pro vás. Vás může stát třeba $10. A když ji jako vydáte a přijde na to zákazník, tak to může stát miliony. Obzvlášť, když děláte
na aplikaci, která potom třeba letí do vesmíru, má obsluhovat nějakou družici a zjistíte, že to nefunguje, tak tam už se to opravdu velmi složitě. Takže proto jakoby děláme všechny tady ty fáze a snažíme se vlastně chyby objevit co nejdřív. Co tady možná chybí trochu na tom obrázku, je ta analytika, tak jak jsem to myslel, protože tak když to právě vydáte, tak ten feedback od toho klienta nemusí být ani přímý, ale může být právě z té telemetrie, která se sbírá automaticky. A můžu vám říct, že dost pravděpodobně všechny aplikace, co používáte na vašich smartfonech, tak tu analytiku v sobě mají a posílají spoustu dat o tom, jak je používáte. S trochu štěstí jsou anonymizovaný, ale určitě potom ti vývojáři využívají pro to, aby vyvíjeli nové produkty anebo aby zlepšovali ten současný produkt. Takže toho je dneska spoustu. Dobrý, no a nový technologie. Teď už se dostáváme opravdu do toho hodně technického. Tak mě když tak zastavte a ptejte se. Já se pokusím vysvětlit co nejlíp. Historicky pro Android se nativně vývoj psal v Javě. Dost velkou část vlastně života Android za těch 8 let to byla Java 6 a Java 7. Kdo z vás zná Javu jako programovací jazyk? Ti, co asi dělají Android, tak ti jo. To pokládám. Dělá někdo Javu i jinde? Nějak na web nebo něco? Jasný, super. Myslím si, že Java je v současné době asi nejpoužívanější programovací jazyk s docela velkým náskokem. Rozhodně to není špatné místo, kde začít. I když tím získáte pár možná věcí, co se budete časem muset odnaučit, tak Java je relativně jednoduchá, ale dokáže vyjádřit i složitý problémy. To znamená, že asi to není špatné místo, kde začít. S Java 8 se to malinko mění. Java 8 vlastně do sebe přináší hodně součástí funkcionálního programování a vůbec pokročilejších nějakých metod, které to zesložitují. Nicméně dovolí vlastně programátorovi vyjádřit svoji myšlenku na mnohem méně kódu. Což je výhoda i nevýhoda. Jako výhoda je to, že dokážete aplikaci napsat asi rychleji. Nevýhoda je to, že když vlastně víc informací smrsknete na menší část kódu, tak bych, že je skoro větší pravděpodobnost, že tam uděláte chybu, anebo že ten, kdo přijde po vás, nebo vy po 6, po 2 týdnech, nebudete vlastně vědět, co to znamená ten kód. Takže má to své výhody i nevýhody. A ve podobném stylu jako Java 8 putují nový jazyky Kotlin a Swift. Říkám novým, Kotlin je starý tak 6 let, Swift tak 4, bych řekl. Ale jsou to jazyky, které dneska získávají hodně, řekněme, trakci, nebo hodně jsou rozšířený. Obzvlášť protože Swift Apple vymyslel vyloženě pro iOS a asi i pro Mac. Takže to tam získává hodně teďkon uživatelů a i velké firmy přepisují své mohutné aplikace z Objective-C do Swiftu. Jestli se teď začínáte třeba učit iOS vývoj, tak se asi rovnou učte Swift. Když po vás pak firma bude chtít Objective-C, tak se to doučíte, ale soustředíte svůj čas asi na Swift. U Kotlin je to malinko horší. Kotlin není jazyk od Google, Kotlin je jazyk od Atlas, já už nevím, možná od těch, co dělají IDEA. Vzpomenu si časem. Nicméně Google ho přijel za svůj a od letošního roku je oficiálně podporovaný na Androidu. Část aplikací už se do něj taky začíná přepisovat. Opět, řekl bych, že ten důraz, vůbec co se týká teďkon nových programovacích jazyků nebo těch programovacích jazyků, které se stávají aktuálním dneska, je důraz na to, že ty jazyky jsou bezpečnější pro toho programátora, tak aby udělal méně chyb. Že je tam už podpora přímo v syntaxi toho jazyku pro to, aby si člověk uvědomil, když potenciálně dělá chybu. Když potenciálně nechává nějakou referenci nedefinovanou, a na které by to mohlo spadnout. Ale zároveň je tam taky průnik do toho funkcionálního programování. Přemýšlím, jak nejlíp vysvětlit rozdíl mezi objektivně orientovaným a funkcionálním programováním, abyste to pochopili. Aby to bylo nějak pochopitelný, spíš bych chtěl říct. Objektivně orientované programování je něco, co začalo už, jak bych možná před 20 lety a stále je to možná nechci říct nejčastější, ale takový jako nejoblíbenější styl programování pro běžný vývoj aplikací, když se nebavíme o nějakých opět družicích nebo o nějaké vojenské technice nebo něco takového. A objektově orientované programování má tu základní myšlenku, že ty virtuální objekty nebo to, s čím pracujeme v paměti toho té aplikace, přemýšlíme na nich jako nad objektama, opravdu jako na něčím, co by mohlo existovat i
reálném světě. Třeba jako osoba nebo něco takového. A ta má své vlastnosti a své funkce, které nad tou osobou můžeme dělat. A je to takhle jako pěkně definovaný a tady ty objekty mezi sebou mají vazby a celý si to může představit jako určitý model. Je to pěkný, je to docela příjemný pro toho programátora nad tím takhle přemýšlet, dali se tím namodelovat velký systémy, ale má to určitý overhead, má to určitý věci, které zase člověka malinko brzdí, je tam toho kódu možná víc. A to funkcionální programování je zaměřený spíš na to, že všechno je funkce. Že moje proměna je funkce, která vyjadřuje konstantu, že moje funkce může být parametrem jiné funkce. No, že můžete si představit, když programuji nějakou kalkulačku nebo něco takového, tak tam mám nějakou funkci, která nejenom bere operandy a jmenuje se vynásob dva operandy, ale jmenuje se proveď operaci a první z parametrů je, jakou vlastně funkci nad těma operandama, jako operaci nad těma operandama chci udělat. Znáš, že já tam pošlu, chci násobit a tyhle dvě čísla. Znáš, že vlastně vkládám funkci do funkce a ta funkce mi může vracet funkci. A velmi rychle se v tom zamotáte. Nicméně dá se tím vyjádřit něco na jednom řádku, co byste jinak museli v tom objektově orientovaném programování vyjádřovat třeba na 20-30 řádcích nebo něco takového. Technologie, který opět zmiňoval Google na svých posledních prezentacích a který se dostávají do popředí, jsou machine learning. Kdo by nám vysvětlil, co je machine learning? Je tady někdo odvážnej? Co je machine learning? Tak dá se to jednoduše přeložit do češtiny, je to vlastně, když se počítač učí. Tohle je téma, řekl bych, v IT nebo v softwarovém vývoji už opět několik let, nicméně nyní se to dostává přímo na vaše zařízení. Už jsou dost silný na to, aby opravdu tady to machine learning dokázali dělat tady ty malé zařízení ve vaší kapse. Jde tam o to, že počítač je schopný brát na základě toho, co se stalo a jaký byl výsledek, tak naučit se upravit si svůj vlastní kód nebo své vlastní váhy svých algoritmů tak, aby příště dostal lepší výsledek. Dost často se to dělá na neuronových sítích a je to tak, že vy máte třeba 1000 obrázků a víte, co na těch obrázcích je. A vy necháte ten počítač, aby hádal, co na tom jakoby obrázku je a následně to konfrontoval s tím, co je vlastně pravda. A on nastaví ty své algoritmy, které jakoby se snaží poznat, co na tom obrázku je tak, aby se přizpůsobil tomu, co má být výsledek. No, že máte nějakou trénovací sadu obrázků. A následně potom se snažíte aplikovat tady to naučení v reálném světě, nebo na nějaké kontrolní sadě obrázků. A na tom měříte, jak vlastně dobře ten algoritmus funguje. A on se bude zlepšovat. Čím víc má dat, tím líp to bude poznat. Když prostě bude mít 10 000 obrázků auta a bude už vědět rozlišit od obrázků třeba kytky, tak ten algoritmus se tím naučí. Takhle nefungují jenom algoritmy, které vlastně rozpoznávají obrázky, takhle fungují i algoritmy, které rozhodují o ceně. V dnešní době, když na Amazonu vlastně vidíte cenu, tak řekl bych, že ve většině případů je nastavuje člověk. A nastavuje to podle odběru, podle poptávky, podle všeho takového a učí se, za jakou cenu to koupí prostě nejvíc lidí, aby na tom byl nejvíc výdělek. Tohle jsou poměrně pokročilé algoritmy. Naštěstí v těch jakoby knihovnách, nebo co se týká Core ML, tak to je vyloženě čip, už dost velká část těch algoritmů pro tu inferenci, třeba té neurovné sítě, už je napsaných za vás a vy můžete třeba jenom definovat problém. Od Google je teď velmi, velmi dobrá a myslím, že je, asi není open source, ale řekl bych, že je zdarma. Knihovna nebo sada algoritmů TensorFlow, který si můžete najít i třeba na webových stránkách a zkusit do toho dát nějaký klasifikační problémy. Klasifikační problémy jsou opět něco podobné, jako jsem třeba říkal s tou fotkou, kdy máte sadu dat a snažíte se vlastně v těch datech něco jakoby rozpoznat. Třeba můžete si představit, že víte, že vaše prodeje za ten měsíc nebo za ten rok se pohybovaly v těchto bodech a ten algoritmus dokáže najít funkci, jako vyloženě nějakou předpis funkce, která nejvíc odpovídá tomu, aby to prošlo těma bodama, nebo aby se nejvíc tomu blížil. Na základě toho můžete vlastně, když už znáte tu funkci, tak dokážete dělat nějakou predikci. Můžete třeba vědět, že v okolí černého pátku se prodá nejvíc televizí nebo něco takového, ale máte nějaký jako podrozující data, že to jenom nehádáte. A takový nějaký trendy můžete objevit i jakoby v rámci roku, který jste nečekali, a ten
kdo tady ty data má, má výhodu, že nad zbytkem trhu. Takže určitě řekl bych, že už to začíná na školách, ale do budoucna bych očekával, že bude čím dál víc předmětů nebo možná celý obor je zaměřený na opravdu umělou inteligenci a machine learning, protože je to velmi důležitý. Díky tomu vlastně, že tady ty algoritmy nebo tady ty funkce už se dostávají i do přenosných zařízení, už je na to dostatek kapacity, tak vychází věci jako Google Assistant nebo Apple Siri, který dokážou vlastně tu logiku mít v sobě a učí se na základě toho, co vy děláte. To znamená, že když máte svůj iPhone dost dlouho a používáte Siri, tak ona se časem naučí, kolik stáváte, že ráno jedete do práce, jak dlouho vám to bude trvat. Možná vás i zbudí o trochu dřív, protože je zácpa nebo něco takového. A to je všechno prostě na základě toho, jak se učí tady ty algoritmy. A obzvlášť u té Siri a možná i u toho Google Assistant. Vím, že tam mám chybu. Assistant. Tak prozatím bych řekl, že většina tohle učení se děje na serveru. Že tady ty asistenti vyloženě posílají ty data na server a tam se jako dělá to rozhodnutí, tam se ty data sbírají, tam se nějakým způsobem jako konfrontujou. Ale co jste mohli vidět za poslední rok je, že tady ty zařízení čím dál líp fungují právě i bez spojení. A to je tím, že bylo možné přesunout tady ty algoritmy už přímo na to zařízení. Takže zopakuju to ještě jednou, pokud chcete opravdu být velmi dobře placený a špičky ve svém oboru a mít zajištěný život, tak učte se machine learning a umělou inteligenci a myslím, že budete pokrytý na zbytek života. Tak, augmented reality a virtual reality. To je něco, čím se zabýváme i my malinko ve firmě, obzvlášť co se týká kamery a doplňování, takže asi spíš to je hlavně augmented reality. Ty aplikace jsou asi dost, zatím bych řekl na okraj, neviděl bych, že by tady ty technologie dnes se používaly v úplným mainstreamu. Občas vyjde něco jako Pokémon Go, kde vidíte augmented reality použitý na opravdu velké škále a používá to spoustu lidí. Nicméně můžu říct, že v konkrétních oborech, jako třeba v návrhu nějakých robotických kloubů, anebo i co se týká třeba oboru farmaceutickým nebo něco takového, tak ta augmented reality a virtual reality je velký téma, kdy vlastně třeba při operaci může doktor vidět skrz nějaké vrstvy nebo nějaké takové další aplikace. My třeba jeden z našich produktů sleduje, kde zaměstnanci jsou na business tripech a člověk může vědět o rizicích, které tam vznikají, nějaké živelné pohromy nebo nějaký třeba teroristický útoky a může o tom dostávat zprávy a může jakoby varovat a skrz tu virtuální realitu, tak v headsetu jakoby člověk sleduje ten, je to takový malinko Minority Report, jestli někdo zná ten film, ale zatím to teda není vydaný, je to spíš jako takový prototyp, ale je to zajímavý to vidět. Takže kdo ví, osobně nevím, jestli se augmented a virtual reality opravdu dostane do toho pravýho mainstreamu, jestli PlayStation VR začne kupovat velká masa lidí, ale mohlo by to být, takže je to určitě zajímavý téma a na těch přednáškách, co dneska vidíte od Samsungu a tak dále, tak vidíte, že oni se snaží tuto technologii opravdu tlačit, takže když do toho marketingově dají dost peněz, tak je dost možný, že se to i rozšíří a ti odborníci v tomhle odboru chybět budou. No a pak serverless, nebo spíš přesně řečeno codeless server platformy. Tak jak jsem říkal, že dneska už nepotřebujete úplně být špičkový programátoři na to, abyste si udělali nějakou aspoň základní aplikaci nebo prototyp, tak to obzvlášť platí, pokud vaše aplikace vyžaduje nějaký serverový zázemí, což asi většina vašich aplikací bude chtít, jestli to nejsou nějaké hry vyloženě jenom, které nekomunikují s ničím, tak většinou asi budete chtít, aby vaše aplikace minimálně si ukládala nějaký data někam, nebo aby nějaký algoritmy byly na serveru, nebo nějaká platební brána byla na serveru. A co nyní vidíme jako velký trend, nebo jakoby novou takovou technologii, která se opravdu hodně dostává do mainstreamu, jsou platformy, kde si můžete definovat vaše chování, bez toho, abyste naprogramovali jediný řádek kódu. A slouží to jako server a zároveň jako cloudový server, to znamená, že to samo škáluje. Když tam budete mít málo lidí, tak tam poběží nějaká jedna instance. Když tam budete mít opravdu hodně lidí, tak to poběží, tak se to rozběhne na hodně serverech. Takže jakoby cloudové platformy, jako třeba Firebase, zná někdo Firebase?
Airbase, nezná, Realm nebo něco takového, kde si vyloženě jako nadefinujete jenom strukturu vašich dat, vaše operace a potom ve vaší mobilní aplikaci si přidáte SDKčko téhle služby a přidáte tomu nějaký uživatelský user interface, nějaký uživatelský rozhraní a víceméně máte hotovou aplikaci, včetně nějakých síťových funkcí, bez toho, abyste museli řešit hosting, nebo bez toho, abyste prostě museli řešit provoz serveru, jeho administraci, databázy, něco takového. Takže dneska už ty možnosti jsou. A pokud si to budete chtít vyzkoušet a neděláte mobilní aplikace, tak tady ty platformy dost často podporují i přístup z JavaScriptu, to znamená, že to může být z vašeho webu a můžete mít vlastně vyřešeno bez toho, abyste museli brugovat nějaký PHP backend a řešit nějakou MySQL databázi nebo něco takového. Což si myslím, že je určitě dobrý. Tak, tady jsem dal jenom malý příklad, spíš by tady bylo víc programátorů, jakým způsobem se dá porovnat vlastně víc funkcionální přístup k tomu programování, než ten jakoby objektový. Nahoře máte úplně jednoduchou funkci, která pro knížky, jejíž autor je definovaný a vyšly po 2015, vytisknu jméno autora asi. Ano, zatímco dole je to víc udělaný funkcionálně, že vlastně volám postupně funkce, které mi upravují ty data a neprocházím to v cyklu, ale je tam nějaký stream, který vyfiltruju, který namapuju, co z toho vlastně chci, znovu vyfiltruju, namapuju, vytisnu. Pro většinu lidí, kteří se začali učit programovat v době jako jsem já, je mnohem pochopitelnější to nahoře, ale časem si myslím, že uvidíme mnohem víc toho, co je dole, takže je čas se přeučit. Čas se přizpůsobit. Jako programátoři nebo lidi, kteří budete chtít potenciálně dělat kariéru v softwarovém vývoji, bych řekl, že asi nejdůležitější, co se naučit, je naučit se učit. Naučit se prostě, že ta změna je neustálá a že je to součástí toho, co děláte. Znamená, že i když možná máte nějaký předměty, v kterých si říkáte, že mi to nikdy na nic nebude, berte to jako výzvu, že se učíte se něco naučit. Jo? A že si vlastně cvičíte mozek. Takže to je nakonec vlastně to, čím pravděpodobně všichni z nás budeme vydělávat, je to tím mozkem. Takže i když třeba budete mít tendenci učit se všechny jednotlivý detaily Javy, je dost možný, že za 2-3 roky už to nebude aktuální. Takže naučte se učit. Tak a přejdeme do toho, co je důležitý pro nás Konkuru. A jak vlastně využíváme my něco z toho, o čem jsem tady mluvil my. Ještě jenom zopakuju, Konkur je vlastně společnost, která se zabývá cestováním zaměstnanců pro vaši firmu, fakturama a účtenkama, kterými automaticky dokážeme rozpoznat, vyndat z toho vlastně ty údaje, okamžitě aplikovat to, z jaké země je ta třeba účtenka a podle toho můžou být různý pravidla, co se týká zákonů, to znamená, že všechno tohle aplikujeme, kdy člověk překročil hranice, aby měl nároky na diety. To je relativně složitý systém a obzvlášť to člověk jako bere jako globální problém a ty firmy jsou z celého světa a jejich zaměstnanci cestují po celém světě, tak je to docela zajímavý. A jako Konkur asi je dost možný, že v České republice to není až tak známý, aspoň mimo jako obor toho vyloženě softwaru, nějaký třeba inženýrství. Ale na světě je to v tomhle oboru jednička a je to zhruba 3 roky nyní, co to koupilo SAP. A SAP znáte? SAP znáte všichni, ne? Kdo zná SAP? Je dobrý, minimálně půlka. Německá společnost, myslím, že to je třetí nebo čtvrtá největší softwarová společnost na světě, nebo v technologiích. A koupil to asi za necelých 9 miliard dolarů. Něco takového, něco astronomického. Takže evidentně jako Konkur se svýma 5000 zaměstnancema je docela významný. Tak a co my konkrétně řešíme, nebo my tam, moje dva týmy dělají mobilní aplikace, především co se týká právě spíš těch účtenek a rozpoznávání textu na účtenkách a takhle, než co se týká toho cestování. Takže pro nás je velký téma, jak zautomatizovat právě tenhle proces. Dřív, nebo tak, jak to ještě pořád funguje ve velké většině firm, je, že když váš firma pošle na cestu, na pracovní cestu, tak vám řeknou, schovávejte si všechny účtenky,
pak mi je přineste, řekněte mi, odkud ty účtenky jsou, pak vám zkontroluji, jestli na to vlastně máte nárok, jestli jste náhodou na té snídani neprojedli moc, nebo já nevím, něco takového. Takže velká sranda pro ty účetní. Takže to, co my se snažíme dělat jinak, nebo to, co děláme jinak, je, že všechno tady to automatizujeme a na uživatele, který nebo na tom cestujícím, obchodním cestujícím je vlastně jenom na to vyfotit si tu účtenku a my z toho zanalyzujeme, kde to bylo, v kolik hodin to bylo, kde to bylo, jestli tím, že třeba když jsem si ráno nechal proplatit to, že jsem si dal bagetu, jestli ještě pořád mám nárok na snídaní z hotelu a tak dále. Je všelijaký tady ty věci. A není to teda jenom o tom rozpoznat, co na té účtence je, jako vyloženě ten text. To je jeden problém. A to je to jeden problém, který se řeší pomocí vlastně neuronových sítí. Podobně jak ta klasifikace, když jsem vlastně mluvil o autech a kitkách, jestli rozpoznat co je co, tak ten stejný problém je vlastně aplikovaný na to, rozpoznat, jestli na tom, jestli ten text je Ačko, jestli je tam napsaný C, nebo B, nebo jestli je to číslice, jestli je to kurzívou, v jakém je to jazyce, navíc můžete mít, že jo, čínský znaky, či nějaký, takže vůbec jako rozpoznat ten znak, se na to vlastně cvičí ty algoritmy, aby rozpoznali, co je to za text, a to i v případě, že ta účtenka je třeba malinko natočená, nebo má určitou natočená, teď nemyslím právě jenom jakoby takhle, ale ona může být natočená i v určité projekci, že to člověk fotí na tom všelijak, věřte mi, viděl jsem ty účtenky vyfocený úplně všelijak, jak to lidi fotí. Takže člověk vlastně musí třeba tu projekci opravit nejdřív, potom z toho se snažit vyčíst ten text. Text může být napsaný i rukou, obzvlášť, tak bych, že asi většina našich zákazníků ještě pořád je v Americe a v Americe je ve stylu, že se platí zpropětný a funguje to tak, že na účtence dostanete vytisknutý hezky, pěkně, čitelně, kolik to stojí a potom dostanete takhle linku, kde rukou napíšete, kolik dáváte zpropětný a potom ještě jednou napíšete součet zase ručně. Znamená, vlastně ten nejdůležitější údaj, který my z té účtenky potřebujeme dát, jakoby rozpoznat, je napsaný rukou. A lidi píšou hrozně. Lidi už dneska neumí psát rukou, včetně mě. Tak, takže to je jeden problém, kde se vlastně aplikují neuronové sítě na rozpoznání. A těch algoritmů je jakoby už docela, některý jsou vyloženě jakoby dostupný, některý jsou placený. Asi nejznámější je Tesseract a nyní právě TensorFlow a na tom založil Google své Google Vision. Takže tohle už je poměrně dobře pochopený problém, ten OCR, přestože to má své specifika. A další problém je potom klasifikace. To znamená, že vy víte, že už jako na té účtence jsou napsané tady ty písmena, možná dokonce tady ty slova. Z trochu štěstí víte i třeba v jaké kolonce je to napsané, nebo v jaké, na jaké části té účtenky je to napsané. Ale následně musíte klasifikovat, musíte vlastně zjistit, co ten text znamená. A v jistém ohledu je to mnohem složitější problém, protože na té účtence může být spoustu čísel. A některé ty číslo může znamenat právě to, co se snažíte zjistit, kolik utratil, některé to číslo může být datum a jiné číslo může být třeba jenom nějaké identifikační číslo, nějaké účtenky nebo něco takového. Takže na základě toho, že se postupně učíte, co na těch účtenkách je, v jaké pozici, co je tam třeba tučně nebo něco takového, tak se vlastně učíte rozpoznávat různé struktury těch účtenek, jakože každý vydavatel je může mít jiný a přesně je z nich rozpoznávat, co je co. Nejenom text, ale i co to znamená. Kromě toho, že my vyloženě děláme tady tu klasifikaci, tak jiný týmy dělají taky rozpoznávání letenek. To znamená, že když my vám chceme zařídit nějakou cestu služební, tak jenom na e-mailovou adresu přepošlete e-mail, který jste dostal jako potvrzovací od vaší letecké společnosti a my ho vlastně rozpárstvujeme, uděláme z toho vám itinerář a tak dále. Něco podobného už dneska dělá i Google. Když do Gmailu dostanete jakoby potvrzení od vaší aerolinky nebo něco takového, tak vám taky napíše nějaký pěkný header vlastně toho e-mailu a přidá tam automaticky, kdy máte odlítat, možná vám to dá i do kalendáře, něco takového. Takže tyhle věci my děláme jakoby pro firmy a zase to přijde jakoby e-mail, který vlastně, aspoň pro počítač, je to jenom text, jo? Data víceméně, ne informace. Takže dostat z toho ty informace je o tom naučit se na základě nějaký aplikované logiky, která se neustále učí tím machine learningem, aby líp a líp rozpoznávala třeba právě tady ty e-maily od těch různých leteckých společností. No a velký téma je právě přesun tady té logiky, aby byla přímo na zařízení. A do dneška
to ve většině tady těch jakoby aplikací té inteligence funguje tak, že vy si tu účtenku vyfotíte a celý tady ten velký obrázek, několik megabajtů putuje někam na server, kde se to rozparsuje, kde se udělá ta logika, pak to jde zpátky teprve za chvilku, dostanete třeba nějakou push notifikaci, už je to rozpoznaný. A ten směr, kterým se to dneska vyvíjí, je, aby se tohle dělo přímo za zařízení, neodesílal se ten velký obrázek, abyste to dostali mnohem rychleji, aby se to zařízení využívalo i mnohem víc, co může o vás vědět, aby třeba rozpoznalo víc informací, třeba právě z té letenky nebo z té účtenky. Zařízení může znát vaší polohu, může znát přesný čas, kdy to právě teď fotíte. Na základě toho může třeba přesně vědět, jestli se jedná o oběd nebo něco jiného. Podle toho, kolik je ta částka, nebo kde jste, tak by třeba mohli vědět, že se snažíte třeba zaplatit za motokáry a přitom jste na firmní cestě, cokoliv prostě. Aplikace nějaké jakoby logiky, která se učí. Myslím, že tady mám krátký, podívám se, jak se na tom časově relativně dobře. Tak, ukázku toho, jak to třeba může fungovat. Vidíme, jestli se to video pustí samo, nebo se musím pustit. Asi ho musím pustit. Tak tady vlastně je třeba vidět právě, jak taková účtenka dokáže se rozpoznat daný text a rovnou se z toho, to bylo celkem rychlý, vrátím na chvilku, to bylo možná až moc rychlý, musíme to zpomalit, jo. No a že jakoby se na tom opravdu detekuje ten text a, pardon, jsem šel moc daleko. Tak jsem se překlik. Musím ještě jednou. Tak a potom vlastně třeba z toho, co vyčte ten počítač, protože vždycky zmizí to ovládání, tak potom vlastně z toho třeba do toho ujíčka dokáže vyparsovat tu cenu nebo nějaké další informace právě o té účtence. Tady je vlastně ukázaný, jak to třeba funguje z té galerie a že je možnost si právě i upravovat tu projekci toho, jak ta účtenka vypadá a i kdyby třeba byla nakloněná tím, že vlastně můžu změnit všechny čtyři rohy, tak to můžu udělat třeba jakoby trojúhelník, skoro kdybych měl opravdu velkou tu perspektivní nějakou tu protáhnutí, tak to dokážu upravit potom tu, no. Fajn, tak nezacházel jsem úplně moc do techniky vzhledem k tomu, že obecenstvo není čistě technický, ale pokud máte jakýkoliv dotazy a nemusí se právě jednat těch technických částí, ale třeba cokoliv, co se týká toho světa vývoje mobilních aplikací, těch trendů, nebo co to znamená mít kariéru tady v tom oboru, můžete se ptát, cokoliv. Se zeptám, jaký je rozdíl mezi machine learning a HI? Jestli nějaký rozdíl? No, machine learning bych řekl, že je skoro podmínkou pro to, abych mohl dělat nějakou umělou inteligenci. Vlastně, že se ten počítač učí, ale u toho artificial intelligence bych byl opatrnější, každý to používá jinak. Řekl bych, že hodně lidí bude používat artificial intelligence tam, kde to vlastně znamená jenom čistý machine learning a někdo jiný zase bude tvrdit, že vlastně umělá inteligence není umělá inteligence do té doby, než opravdu je inteligentní bez toho, aby někdo musel přednastavit, co se učí a tak dále. A já vidím umělou inteligenci jakoby širší spektrum trochu než jenom machine learning. Určitě marketingové lidi budou spíš používat artificial intelligence, protože to zní víc sexy, ale a dost často je to jenom učení. Jakýkoliv další dotazy týkající se čehokoliv mobilní. Kdo by chtěl v tom dělat, třeba jakoby, jako designer mobilní aplikace? Designer mobilních aplikací. Má to určitý specifika, řekl bych. Dost často lidi, i historicky, co k nám chodí a vlastně jsou designéři, návrháři, tak jsou to návrháři, kteří přicházejí z webu. A jedna věc, co si musí rychle uvědomit, je, že ty mobilní zařízení jsou používané trochu v jiném kontextu a v trochu jiném očekávání. Dneska ten telefon člověk vytáhne a rychle na něm chce něco udělat téměř kdykoliv, i ve velmi nevhodných chvílích. Vidíte prostě nejenom jakoby při cestování nebo v restauracích, prostě je to neustále dostupný ten telefon, lidi na něj si ho chtějí rychle zobrazit, rychle na tom něco udělat, rychle ho zase vypnout. Dost často, když něco dělají, tak třeba
ten use case, nějaká ta sada operací, co dělají, tak ji ukončí v prostředku a zapnou si ten telefon zase za hodinu a chtějí v tom pokračovat. Je to jiný přístup než na tom webu. A je to jiný přístup i co se týká právě toho zobrazení, protože mobilní web už dneska, nebo velká část webu, aspoň těch jako populární, už jsou nějakým způsobem přizpůsobený těm malým zařízením, ale pro mobilní aplikace je to vlastně úplně v popředí. Musíte se naučit opravdu velmi, velmi dobře nakládat s tím prostorem, který máte k dispozici, aby to člověk pochopil. A musíte počítat s tím, že to ovládá jednou rukou, v nějakém spěchu a vypadá vám uspojení a ještě k tomu dost často se stává to, že mezi tím se přepne do tří jiných aplikací. Jo? Znamená, že jako mezi tím nějakým způsobem přepíná. Takže to, jak by se mohlo zdát, že jakoby nějaký multitasking je častěji využívaný právě jakoby na velkých počítačích, kde máte k dispozici myš a všechno, tak naopak se ukazuje, že lidi mají hrozně moc spuštěných aplikací zároveň na svých telefonech, zatímco třeba jenom pár oken na svém notebooku nebo něco takového. Nicméně musím říct, že na tom notebooku to většinou lidi dohánějí tím, že mají otevřených 70 tabů v Chromu. To znamená, že víceméně ten ekosystém toho počítače se malinko přesunul do toho webbrowseru. A lidi žijou tam. Možná proto se dostává na popularitě věci jako Chromebook a něco takového, kde vyloženě jste do toho zamknutý. A jo, kdykoliv, ano. Čerstvým absolventům. Většinou chodí přes naše stáže, o tom bude Bára mluvit za chvilku. Určitě nám prostor o tom, jaký stáže máme k dispozici. A stážisti, kteří k nám chodí, tak aspoň ke mně vyloženě, jak chodí z oboru, kdy studují techniku, chtějí být programátoři. Máme taky interny, kteří chtějí být quality inženýři, chtějí psát jakoby testy nebo navrhovat testování a tak dále, případně taky nějaký designéři. Asi bych řekl, že co jim nejvíc chybí, a není to úplně jejich chyba, je to možná tím, že školy jsou stále ještě nastaveny spíš v té technice pro ty velký počítače, chybí malinko jako obory vyloženě zaměřený pro ty mobily, je právě pochopení tady toho rozdílu. A občas taky ještě pořád nějaký základy, co se týká i možná matematiky, bych řekl. Záleží, to dost záleží, z jaké třeba školy přicházejí, nebo jestli je to bavilo i předtím, než to třeba začali studovat. Určitě, co bych doporučil lidem, ať se velmi zaměří, tak jsou jazyky. Naučte se anglicky, to se vám určitě bude hodit, ať už budete dělat cokoliv dneska. Znamená, že třeba na střední škole bych řekl, že je to možná nejdůležitější. Naučte se prostě anglicky. Naučte se jazyky, to se vám bude hodit hrozně moc. A co ještě bych tak nějak, co chybí čerstvým absolventům? Trpělivost možná? No. Ano. Asi je to, nechci zacházet na nějaký filozofii, ale tak, jak se možná zmiňoval s těma mobilníma zařízeníma, že dneska má člověk jakoby k dispozici všechno tak jakoby nějak instantně, tak se zkracuje možná doba, kterou my se dokážeme soustředit. Když jakoby všechno máme takhle hnedka rychle a takhle. A je potřeba si uvědomit, že obzvlášť co se týká nějaký ty techniky a vůbec kariéry, tak to trvá nějaký čas a je potřeba prostě být jakoby trpělivý. A když vám něco nejde ze začátku, tak to hnedka nevzdat. Ty začátky pro programátory, ale i pro designery určitě můžou být dost těžký. Ale když jakoby v tom vydržíte, tak můžu říct, že dneska je mnohem víc otevřených pozic, co se týká vývojářů, než kolik je lidí, co se na ně hlásí. A myslím, že o designerech aspoň u nás, myslím si, že nám chybí dva designéři v současné době a scháníme už půl roku a většinou jakoby se nám nedaří sehnat někoho jakoby kvalitního nebo těch jakoby těch CVček chodí relativně málo. To znamená, že ta poptávka na tom trochu je obrovská pro lidi, kteří chtějí dělat ve vývoji mobilních aplikací. Nejen jako vývojáři, ale i třeba jako testeři nebo designéři. To znamená, že pokud vám tato specializace trochu láká, tak to určitě můžu doporučit. Tak jo, ještě nějaký dotazy? Jestli ne, tak já dám prostor Báře, děkuju moc. Jasně, myslím, že díky.
Tak, a ještě ti spustím teda, jo? Až najdu kurzor. Až najdu kurzor. Kurzor zmizel. F5 to je většinou? F6? Já nevím. Zmizel mi kurzor. To je dobrý. Už to je. Tak skončila ta víc záživná část. Já doufám, že i vás zajímá trošku aplikovat to, co se učíte na škole, protože to, co se učíte na škole, je jenom malá část toho, co ve skutečnosti budete dělat. A jak už zmínil tady kolega, tak konkur vlastně PEKON spadá pod skupinu SAP, tak proto tam vidíte SAP Internship Experience. Je to v podstatě program stáží, který začal v konkuru asi 4 roky zpátky. A působí teda v Evropě jenom v České republice, jinak máme další stážisty v Americe, v Indii, a v Velké Británii a v Irsku. A co se týče toho internship programu, proč je vlastně jiný a čím se jakoby specifikuje a čím se odlišuje od těch stážích, jak jsme zvyklí tady. Asi jste to některý z vás zažili, nebo možná někdo z vás už pracuje jako stážista, je tady někdo na stáži nebo nějaký částečný úvazek už při škole? Pár tady lidí je. A bohužel ještě pořád je takový nešvár, že vlastně firmy většinou otevírají stáže a takovýhle pozice part-timey pro studenty jenom proto, aby vyplnili nějakou, řekněme, nějaký nedostatek pracovníků a nebo jim dají věci, které je v podstatě nezajímají nebo nebaví nikoho jiného v tom týmu, tak to se to šoupne stážistovi. A to je něco, co jsme se chtěli právě v konkuru vždycky nějakým způsobem vyhnout a proto jsme vytvořili tady tenhle ten program, který vlastně přebral díky té úspěšnosti i SAP. V podstatě, jak ten model funguje, ty stáže, jsou to stáže teda v rámci České republiky, je to 6 měsíců, je to part-time, a 20 hodin týdně, s tím, že je to hodně flexibilní, to znamená, to časové rozvržení toho týdne si člověk může dát podle toho, jaký má rozvrh, jaký má program. A je to teda placená stáž a začíná se vždycky v létě, aby za začátku, zvlášť lidi, když potřebují naučit strašně moc věcí najednou, aby neměli žádné povinnosti, tak ty první 2 měsíce jsou většinou dost těžký a končí se teda koncem roku, takže teď v podstatě končíme třídu, nebo říkáme internship class 2017. Ten model funguje tak, že vlastně máme to 70-20-10%, to znamená 70% toho času vy pracujete jako součást toho týmu, ke kterému jste assignovaný, takže tady by to bylo třeba pro případě vývoj mobilních aplikací a jste braní jako regulární člen toho týmu. Samozřejmě dostáváte úkoly, které odpovídají k vašim znalostem a ta odpovědnost postupně roste podle toho, jak se seznámíte s tím produktem, kódem a tak dále. Máte tam u sebe vždycky, každý intern má svého mentora, to znamená člověka, který ho vede během té stáže, aby se nestalo, že se ten intern buď nudí, nebo naopak prostě se na něčem zasekne, neví si s něčím rady, takže tam má člověka, který se vlastně v podstatě o něj celou dobu stará. A je to v podstatě takový první, řekla bych pro spoustu těch mých stážistů, je to taková první věc, kdy se setkají s tím, jak to funguje v týmu, jaká je týmová dynamika, obzvlášť toho agilu. Tam je to hodně důležitý získat i nějakou sebedůvěru v rámci toho týmu, když přijdete s nějakým novým nápadem a zkusit se tam hádat třeba s někým, kdo to dělá třeba těch 8 let a říkat mu, že vy to víte líp. Takže to je těch 70% ta hlavní část. Nicméně internship není o tom, že vy tam přijdete a jste hotový vývojář a víte všechno a v podstatě tam můžete dělat pozici jako každý jiný vývojář. Je to o tom, aby se učili, takže vedle toho, co se učíte při té práci jako takový, jsou tam i různý online a offline tréninkové programy. Má 20% toho času můžete v podstatě věnovat tomu nějakému vlastnímu osobnímu rozvoji. Ať už jsou to třeba nějaké i ty měkké dovednosti, což třeba na téhle technické škole většinou tyhle ty věci jakoby chybí a pak se v té praxi třeba hodně dají využít, ať už jsou to různé prezentace týmová spolupráce a tak dále, komunikace třeba napříč různýma odděleníma. Takže to je těch 20% a 10% práce není jenom o práci jako takový. Dneska všichni trávíme v pracovním prostředí poměrně dost času, tak bychom měli znát lidi trošku, se kterými v podstatě pracujeme. Takže tam máme vlastně každý měsíc, ty interní mají nějakou svoji vlastní akci, ať už jdeme na nějaký laser games, ať už jsou tam do toho nějakým způsobem ty jejich týmy zapracovaný, nebo to děláme jakoby ta skupina těch stážistů jako takových.
Takže to má tyhle ty tři základní prvky a to si myslím, že jsme jedna z mála firm, co to tady nabízí, takhle opravdu strukturovaným časem, strukturovaným programem. V podstatě já jsem to zmínila, budeme nabírat novou třídu 2018, první pozice budou otevřený v únoru, takže když tady budeme tady vlastně na tom job fairu, který probíhá vždycky koncem února, takže v tu chvíli bychom měli mít už otevřený pozice a nabíráme v podstatě až do května, a vždycky máme kolem 20 pozic těch stážistů a to jak teda pro Komfort, tak budeme mít i pro SAP a Rybu, což je další vlastně společnost dost podobného charakteru, jako je Komfort, kterou koupil SAP asi 5 let zpátky, která dělá podobné řešení, ale pro procurement, pro nákup. Jinak říkala jsem, začíná to teda začátkem července a potom končíme teda v prosinci s tím, že na konci ty interní mají takový finální prezentace, kdy vlastně mluví před našima direktorama a manažerema o tom, co dělali těch 6 měsíců. Můžou tam představit ty projekty, na kterých pracovali a nejlepší prezentace dostávají nějaké další ocenění. Vím, že tady ne všichni jsou úplně technický, tak nechci vás zjistit tím, že tam máme samý vývojářský pozice, není to úplně tak. Máme tam v podstatě tady v rámci Konkuru Česká republika je 400 lidí. A v současnosti a půl na půl je to vlastně tyhle ty technické pozice vývojářů, lidí, co se starají o cloudovou infrastrukturu, až po lidi, co vlastně dělají services, to znamená služby, kde už se potkávají s našima zákazníkama, ať už je to podpora, implementace, a nějaký konzultace a tak dále, takže péče v podstatě o ty uživatele a o ty firmy, které používají to naše řešení. Takže je to vlastně i pro lidi, který třeba zajímá, jak funguje implementace v rámci cloudového řešení, protože je to poměrně dost jiná práce než třeba u nějakého klasického ERP systému. Má to svý specifika, funguje to jinak, je to víc dynamický. A, takže třeba i pro vás, který zajímá i projektový management a podobné záležitosti, tam určitě v tom programu je prostor. A jinak většinou se ti lidi ptají, co mám mít, abych byl stážista nebo abych mohl dělat stáž v rámci Konkuru. Já bych spíš řekla, že je to spíš něco o nejenom samozřejmě to, že děláte nějakou školu, která se jí, to, co se na ní učíte, se dá nějakým způsobem využít v rámci společnosti, ale je to spíš o nějakým osobním přístupu. Já si myslím, že dneska v podstatě, když půjdete na trh práce, no, máme nedostatek IT odborníků, ale tu práci možná dostanete, když máte na CVčku, že jste vystudovali IT, ale otázka je, jakou práci dostanete. Bude to zajímavý, nebo bude to nuda, bude to, jaký budete mít finanční ohodnocení. Myslím si, že rozdíl mezi člověkem, který má nějakou praxi při škole, už nějakou formou stáže a člověkem, který nemá žádnou, může být 10 až 15 tisíc měsíčně, tak si to spočítejte, jestli se vám to fakt jako vyplatí nebo ne, když si tím potom prokážete na pohovoru, až skončíte školu. Takže to nějaký osobnosti, prostě být zvědavej, chtít se právě učit, protože to, co se učíte tady, jak říkal Vašek, prostě není to vždycky to, co ve finále budete dělat, pořád se budete učit nové věci, takže když máte tenhle ten přístup už teďkom, tak potom kariéra pro vás bude, si myslím, že bude dost jednodušší udělat, než člověka, který si myslí, že to za ním všechno jakoby přijde samo. Samozřejmě, a to, co jsi říkal ty, co chybí studentům, já tam trošku vidím to, že tady jste zvyklí, že vám lidi ty znalosti a věci do té hlavy jako nalévají sami, že to do vás jako tlačí, vy máte nějaký povinný předměty, které musíte absolvovat, ne všechny vás zajímají, nebo řekla, drtivá většina vás asi nezajímá, ale v té firmě to tak fungovat nebude. Prostě vy tam možná děláte na nějakém projektu, oni vám dají nějakou dokumentaci, přístup k něčemu, nějakým informacím a když chcete vědět něco navíc, což většinou stejně potřebujete něco navíc, tak si to musíte se někoho zeptat nebo najít si to sami. Není to prostě o tom, že vás každý bude prostě krmit novýma informacemi. Vy si budete muset aktivně vyhledávat, aktivně se učit sám, takže jako být do toho nějakým způsobem jakoby zapojený. A další věc, jsme tady mluvili o té angličtině. Dneska, když firma chce být úspěšná, tak asi zaměřovat se na český trh nemá úplně nějakou velkou budoucnost, nebo má to takový omezený růst, takže většina těch společností mezinárodní určitě potřebujete minimálně angličtinu. A není to jenom o té angličtině, je to jazyková bariéra, je to i kulturní bariéra, když pracujete v týmu, kde máte
lidi z rusky hovořících zemí, pak tam máte Indy, máte tam Čechy, máte tam Američany a teď ta komunikace není o tom, co si řeknete, ale co je za těma slovama, takže ta spolupráce v rámci mezinárodních týmů má i tady tyhle ty specifika a je dobrý si to možná ošahat předtím, než do toho vlídnete jako do čistý reality. Takže to bych tak řekla, že je asi jako definice stážisty, že jestli tady tohle toho vědom a má k tomu nějaký aktivní přístup a má, řekněme, chuť a sílu prostě trošku jít do nějakých výzev, protože v začátku říkám, to není vždycky úplně jednoduchý, jinak přes 50% těch internů u nás většinou zůstává, buď má ten part-time, že si prodlouží to internship, nebo potom přecházejí na full-timeové pozice v rámci konkuru. A jsou docela, já myslím, že jsou úspěšní, myslím, že jsou ve finále šikovní, hlavně když dostanou takovou tu sebedůvěru, že konečně aplikují něco do třeba do té praxe. Máme tam třeba příklad Jakuba, který byl vlastně jeden z našich prvních internů v roce 2015, když začal tenhle ten program v Praze. A v roce 2016 už byl vlastně v druhém týmu, který vyhrál, nebo druhý místo, který vyhrál v globálním hackathonu, byli prezentovali v Bellevue, Washingtonu před našima executives s nejvyšším vedením. Takže jakoby ten skok z toho, nemám žádnou praxi, až dostat se k něčemu jakoby zajímavému, k zajímavým lidem a možná se jich zeptat i na nějaké věci, které vám pomůžou o vaší kariéře, je celkem potom jednoduchý. Takže nějaké otázky ohledně těch stáží případně. Jinak další věc mimo stáže, my děláme i různý spolupráce se studentama, teď právě Vašek a jeho tým dělají Android Academy, což je jakoby 10-týdenní intenzivní takový jakoby kurz pro Android vývoj. Funguje to tak, že lidi chodí k nám po škole od 6 no, od půl 7 večer jedenkrát týdně jakoby na 2 hodiny na kurz, takže pokud třeba byste chtěli dělat tu změnu a zkusit si to, tak určitě bude možnost tady na tomhle ten kurz, který je zdarma, což kdo vám dá dneska něco zdarma, tak můžete. A příští semestr vlastně budeme dělat, a to si myslím, že bude hodně zajímavý, bude dělat právě ten samý tým, bude dělat iOS vývoj. Takže pokud byste chtěli na podobně intenzivní kurz, jedenkrát do týdne po škole prostě zkusit si iOS vývoj a naučit se trošku o tom víc, tak budete mít možnost. Můžete se tady u mě vzít si na mě buď kontakty, nebo si vás napíšu na list, abych vám poslala e-mail, až se ten kurz bude otvírat. Nějaký další dotazy? No, tak každopádně děkuju za pozornost a vrátíme vám aspoň trochu času, doufám. Jsme nevyčerpali úplně celý ten čas a hodně štěstí. Díky.